si zaslouží 3 lajky. Ne, 20 lajků. Máme detektiv Pikachu. Wow, tak ten je na 100 lajků. Dejte 100 lajků. Dejte aspoň 35 lajků. Tak to byl Natáčíš to, jo? Jo. Tak to byl první balíček. Natáčíš to, jo? Já už jsem rozdála druhý. Takže detektiv Pikachu, ten si zaslouží aspoň 150 lajků lidí. To je teta Zuza. To jsem já. Se ne, ty tě můžeš ty. Lidi, nějak mi to nejde vytáhnout. Já to umím. Už Dej to je. mi to samé, já ty taky, ten velký balík. Už to je. Tak si ty natačíš ty lidíčky. Jo, to je pohodina. Bojba, to pojede na nový do okna, vole. Tak, Tady jsou 2 stejný. jsem to vytáhl, takže lidi. Tady je tenhle. Lidi. Tenhle. Lidi, koukněte. Ukáž. Tak ten je Lidi. Mhm. Já to už tady to ne. Musíš mít aspoň 1 like. Dlouho si kupujeme. Dejte like a odběr! Pro příští díl. Ne, já to mít zasloužím na horu. Usmívej se tak normálně. On je crazy, můj kamu. On je crazy. Brácha, jako. Já jsem to rozdala. Ne. To jsou Pikachuové. To jsou Pikachuové, vidíš. Oh my god. Takže lidi, teďka jsem otevřela další balíček a máme tady zase opět tady toho Pikachua. Už máme jako 3. Teďka tady máme 2. Tady toho psa, tady toho mám. Opět tady toho, po 4. A teď se toho máme poprvé. Další Pikachu. Tam jsou furt Pikachuové. Tady ten se mi mega líbil, tady ty 2. Máš tady toho? Ne. A tady toho? Nemáš. Dál opět další Pikachu. Gamino, ty máš teda 4letní práci z matiky vlastně. Nemám. Ty jsou 2 stejný. Jo, jak dopadla ta čeština dneska? A myslím, že dopadne na 1. Jo? A bylo tam všechno ty souznačná slova, takový mnohoznačná? Akorát jsem tam nevěděla jako 3 slova. Jaký, nevíš? Z toho, nevím. Nevíš, jaký to byly slova? Tak se nevezmi 2, no. No, jasný, jako, že Tak, a teďka končíme. Energitka! Energie! Jo! Tak, a tady to bude konec videa. Čau! Čauky.